Dobrý den. Dneska bych vám chtěl představit další z portfolia našich strojů pro pekárny a cukrárny. Je to dělička na chlebová těsta. Je to jednoduchý, malý, robustní stroj, určený hlavně pro menší a střední pekárny. Pracuje na principu pístu, který je v ivné komoře. V horní úvrati píst nasává těsto z násypky a potom ho vytlačuje na vynášecí dopravník. Komora s pístem je olejovaná, ale spotřeba oleje je velmi nízká. Jak vidíte nad vynášecím dopravníkem, máme ještě tuto mřížku a zaprašování. Ta mřížka je velmi vhodná v okamžiku, kdy zpracováváme volná těsta a lepivá těsta, protože se o tu mřížku opřou, zakoulí se do tvaru válečku a po celém povrchu se obalí moukou. To následně velmi zjednodušuje práci skulování, ať už ruční nebo strojní. Výhodou tohoto stroje je také to, že násypka je poměrně nízká. Já nejsem nijak vysoký a vidíte, že násypka je nízká, což má za důsledek, že se to snadno plní těstem a taky snadno čistí. Nahoře máme i tento bezpečnostní rám, který zastaví stroj v okamžiku, kdyby se někdo nachodil do násypky. Váhový rozsah tohoto stroje je zhruba 300 až 1250 gramů a stroj